Ahoj, já jsem Lucie a dneska budeme mluvit o proměnných. Proměnné jsou jeden z nejdůležitějších konceptů v každém programovacím jazyce. A abyste téma proměnné v této lekci pochopili, potřebujete vědět, co jsou řetězce, co je print funkce a co jsou komentáře. Pokud vám jakýkoliv z těchto pojmů není znám, podívejte se na mé předchozí video. Odkaz na něj vám nechám dole pod tímto videem. A začneme teoretickou částí. Určitě poznáváte refrén jedné z nejznámějších písní všech dob. A abych si tento text písně mohla vytisknout do konzole, musela jsem ji několikrát skopírovat pod sebe. Ale teď si možná říkáte, že v programování musí přece existovat jednodušší způsob než kopírování, ne? A máte pravdu. Existuje způsob, díky kterému si můžete uložit tento řetězec hello, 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 how low a k němu přiřadit štítek, pod kterým tento řetězec najdete. A nejen to, tento zmíněný štítek můžete použít kolikrát jen chcete. A tento způsob je právě proměnná. Proměnná je jméno, které odkazuje na určitou hodnotu, například řetězec. Takže si ji můžete opravdu představit jako nalepovací štítek, který přilepíte na kousek papíru s textem. A papír s textem je pak hodnota typu řetězec. K vytvoření proměnné stačí vymyslet jméno, které je na vás. Jen je potřeba dodržet pár pravidel, k těm se dostanu v závěru této lekce. A tento název proměnné přiřadit, což se v Pythonu dělá pomocí rovná se, k libovolné hodnotě. V našem případě je hodnota řetězec. Hodnota může být i jiného typu než řetězec, třeba číslo. Ale číslům se budeme věnovat v dalších lekcích. Dnes budeme proměnné přiřazovat pouze hodnotám typu řetězec. A teď nezbývá nic jiného, než proměnou použít. Například si ji můžete vytisknout do konzole. Což vám ukážu na programu s textem písně. Vytvořím si proměnou song a tu přiřadím pomocí rovná se hodnotě hello, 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 how low. A teď si hodnotu proměnné vytisknu do konzole pomocí print funkce. Napíšu print a otevírací závorku. Replit mi automaticky doplní i uzavírací závorku. Vyzkoušejte si to sami. Když v replitu napíšete otevírací závorku, tak vám automaticky doplní i uzavírací. To stejné i u uvozovek. Takže pomocí print funkce vytisknu hodnotu proměnné song. A ještě jednou. A ještě jednou. A spustím kód. A teď už víte, že není potřeba znovu a znovu kopírovat dlouhý řetězec. Stačí použít proměnné. Co když chci změnit hodnotu proměnné? Přece jen už podle toho názvu proměnná by tady měla být ta možnost, ne? A je tomu opravdu tak. Uvedu příklad. Kdyby kapela Nirvana ještě existovala a rozhodla se změnit text písně na How High místo How Low a chtěla by si ji vytisknout do konzole, bez použití proměnných by jí to zabralo v celé písni trochu času. Takže jednoduše přiřadím proměnou nové hodnotě a spustím program. Hodnota proměnné se změnila všude, kde jsem ji vytiskla pomocí print funkce. A nyní rekapitulace pomocí štítku. Prvně jsme si pomocí Pythonu uložili hodnotu hello, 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 how low, na kterou nám ukazuje štítek song. Pak jsme se rozhodli změnit text písně, takže se nám uložila nová hodnota hello, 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 how high. A na tuto novou hodnotu nám bude ukazovat původní štítek song. A nyní úkol. Nepotřebujete žádné instalace, jenom účet na Replitu. Skopírujte si odkaz k prvnímu úkolu, který najdete pod videem a vložte ji prosím do prohlížeče. Klik na tlačítko Fork a kopii mého kódu nyní vidíte u vás v vašem účtě. Nespouštějte RAM. Vaším úkolem totiž bude předpovídat, co kód udělá. Klikněte na Instructions. Díky tomu uvidíte popis úkolu vpravo. Program je pak v souboru Main. Pod každý řádek programu napište do komentáře, co podle vás příkaz na daném řádku udělá, až se program spustí. Uvedu příklad.
Do komentáře pod první řádek napíšu: proměna se přiřadí hodnotě Apple. Nezapomeňte, že každý řádek musí začínat dvojkřížkem, aby byl brán jako komentář. Jinak nastane syntax error. Nyní prosím, pauzněte video a vyřešte úkol. Teď můžete spustit run a společně si projdeme jednotlivé řádky. Na prvním řádku je proměna fruit přiřazená hodnotě Apple. Funkce print vytiskla do konzole hodnotu proměnné fruit, tedy Apple. Na pátém řádku se proměna fruit přiřadila nové hodnotě banana. Funkce print tedy vytiskla do konzole novou hodnotu proměnné fruit, tedy banana. A podařilo se někomu vyřešit i následující řádky? Do proměnné můžete přiřadit i hodnotu jiné proměnné, což si vysvětlíme pomocí štítku. Prvně jsme si uložili hodnotu Apple, na kterou nám ukazuje štítek. Poté jsme vytvořili novou hodnotu banana, na kterou nám ukazuje náš původní štítek fruit. A v rámci dalšího řádku vznikl nový štítek best fruit, který ukazuje na hodnotu proměnné fruit. Proměnná totiž vždy ukazuje na hodnotu, ne na jiný štítek. Takže na stejnou hodnotu budou nyní ukazovat dva štítky. A nyní nás čeká druhý úkol. Skopírujte si prosím odkaz k druhému úkolu, který najdete opět dole pod videem a opět jej vložte prosím do prohlížeče. Klik na tlačítko Fork a v úkolu, který se nazývá Proskoumej, prosím odpovězte na otázky. Odpovědi opět napište přímo do komentáře. Odpověděli jste na všechny otázky? Výborně. Teď si je společně projdeme. První otázka. Aby Python mohl rozlišit proměnou od řetězce, je potřeba, aby řetězec byl ohraničen s obou stran uvozovkami. Pokud tak neuděláte, bude si Python myslet, že se jedná o proměnou. Jenže proměna Apple není nikde definována. Není nikde vytvořena. Proto vyskočí chybová hláška name error. Python se nám snaží říct, co je špatně. Píše nám, že proměna Apple není nikde definována. A druhá otázka tedy. A odpovědí je opět chybová hláška, chyba nebo name error. Protože Python je case sensitive, což znamená, že záleží na velikosti písma. A proměna best fruit s velkým B není nikde vytvořena. Proto Python vrátí name error. Opět opravím, než přejdeme k další otázce, která byla trochu náročnější. Proto využijeme štítku k vysvětlení. První jsme uložili hodnotu Apple, na kterou ukazuje štítek fruit. Pak nám vznikl nový štítek, best fruit, který ukazuje na tu stejnou hodnotu. A v rámci dalšího řádku se uložila nová hodnota banana, na kterou nám nyní ukazuje štítek fruit. A jak vidíte, best fruit stále ukazuje na Apple. Tady se nic nezměnilo. Proto odpovědí na třetí otázku je, že na druhém řádku se proměna best fruit přiřadila hodnotě Apple a poté se již nezměnila. Na začátku této lekce jsem mluvila o tom, že pojmenování proměnných je čistě na vás. Jen musíte dodržet pár pravidel. Při pojmenování proměnných jsou pravidla, které nesmíte porušit. A pak jsou tady doporučení. A my si teďka prvně projdeme pravidla. Lze použít písmena, číslice a potržítko. Nic jiného, ani mezeru. Žádné jiné speciální znaky. Sice můžete použít číslici, ale nesmí být na úplném začátku. Pokud tyto pravidla porušíte, co se stane? Syntaktická chyba. Uvedu pár příkladů. Například pokud chcete víceslovný název oddělit mezerou, co se stane? Syntaktická chyba. Nebo pokud vám proměna začne číslicí, co se stane? Syntaktická chyba. To byla pravidla, která nesmíte porušit. A teď doporučení. Používejte smysluplné názvy. Pojmenujte proměnné podle toho, jaká hodnota je v nich uložena. Například pokud máte hodnotu Lucie, použijte name jako jméno proměnné. Pokud máte hodnoty, jako je running nebo cooking, použijte hobby jako jméno proměnné. V Pythonu je dobrým zvykem
používat mezi více slovy potržítko. A také je dobrým zvykem používat angličtinu. Můžete používat i češtinu, ale já vám doporučím angličtinu. Třetí a poslední úkol najdete v sekci Markdown. Pokud tuto sekci nevidíte, klikněte na Instructions MD, na tento soubor vlevo. Díky tomu pak uvidíte popis úkolu vpravo. Program je potom v souboru Main. Nyní opět pauzněte video, až budete úkol mít, tak jej opět spuste. Věřím, že tento úkol byl pro vás snadný. A nyní si krátce shrneme dnešní lekci. Proměnné si můžete představit jako štítky, které ukazují na hodnotu. Proměnné můžete přiřadit hodnotám různého typu, například řetězcům. Proměnné vám můžou hodně zjednodušit práci s řetězci. Místo kopírování stejného řetězce můžete proměnou přiřadit danému řetězci a tu pak můžete používat znovu a znovu a znovu. Navíc pokud zjistíte, že máte v řetězci chybu, upravíte ji na jednom místě. Takže proměnné můžete nejen vytvářet, ale také kdykoliv měnit v průběhu programu. A jak vytvoříte proměnou? Jednoduše, vymyslíte vhodné jméno, které je na vás. Jen musíte dodržet pár pravidel. Název proměnné může obsahovat pouze písmena, číslice nebo potržítko. Žádné jiné speciální znaky obsahovat nesmí, takže žádné mezery, žádné čárky ani žádné tečky. Proměnná sice může obsahovat číslice, ale nesmí začínat číslicí. Pokud porušíte tyto pravidla, program se nespustí. Vrátí se vám syntaktická chyba. Dnes jste také poznali nový typ chyby, name error. Například, když chcete vytisknout proměnou, kterou jste na řádku výše sice vytvořili, ale při jejím vytištěním jste v názvu udělali chybu. Stačí v jednom písmenku. Python nemůže vědět, že jste se jen přepsali, ale myslí si, že chcete vytisknout proměnou, kterou nezná. Proto když uvidíte name error, podívejte se, jakou proměnou Python píše, že nezná a zkontrolujte si svůj program. Stejná situace nastane, pokud zapomenete na uvozovky kolem řetězce. Vzpomeňte si, že jen díky uvozovkám může Python odlišit proměnou od řetězce. Opět vás pod videem čeká quiz, který je anonymní, má dvě otázky, díky kterým si můžete ověřit své nově nabité znalosti. A pokud vám úkoly nestačily, mám pro vás jeden problém, který můžete vyřešit pomocí programování. Napište program, který přehodí hodnoty dvou proměnných. Zní to jednoduše? Vyzkoušejte a uvidíte. Teď už je to opravdu všechno. Napište mi ale ještě prosím do komentáře, zda se vám podařilo vyřešit problém s přehozením dvou proměnných, zda se vám lekce líbila nebo nelíbila. Tak a teď už se s váma rozloučím, mějte se krásně a budu se na vás těšit u dalšího videa.